Máte nepotřebné věci? Nevíte, co s nimi? Pro velký úspěch této myšlenky paní Zlata Maděřičová z Moravské Nové Vsi uspořádala pod záštitou Jihomoravské komunitní nadace další, tentokrát adventní bleší trhy. Poselství, které trhy nesou, to je nevyhazovat staré věci, ale předávat je dále, se tak stává čím dál populárnější mezi lidmi. Bleší trhy jsou v Evropě velmi oblíbené a jejich oblíbenost už vlastně i tady v České republice. Je to projekt, který je velmi důležitý pro trvalou udržitelnost a jde tady o takovou směnu věcí, které nějak už doma nepotřebujete, spíš vám jako i překáží, ale tady v tom prostoru se najdou lidé, pro které to vaše harampádí má nějakou cenu. My jako nadace oslovujeme tady lidi v tom regionu, aby ty věci, které jim neslouží, aby nám je přinášeli, už se to opravdu učí, dávají sem krabice nebo pytle různých věcí, my to přebíráme, třídíme a jak vidíte, dneska sem přichází další skupina lidí, která si to nakupuje. Dneska, protože už toho zboží máme opravdu hodně a jde nám opravdu o tady tu výměnu těch věcí, tak jsou tady věci za 0 korun, za korunu a nějaké jiné věci, které jsme ocenili, že mají větší cenu, tak ty se pohybují třeba až ke 100. Já se jenom zeptám, zboží sbíráte během celého roku nebo vždycky na konkrétní akci? Zboží se sbírá během celého roku, jsme velmi flexibilní, jak jsem říkala, ty naši už umí ty věci vlastně tady jenom položit a já se pak za 14 dní dovím, jestli jsem to tam našla, se zeptají. A je to jedna z věcí, které se ti lidé musí znovu učit. Jinak toto zboží končí na sběrných dvorech a v popelnicích a zatěžuje to tak vlastně odpadová hospodářství našich měst a obcí. A tady bych vyzvihla jednu paní starostku Morkůvek, paní Brigitu Petrášovou, která je pro nás vlastně tak obětavá, že dokonce chodí na ten sběrný dvůr, to zboží pro nás prohlíží a vozí nám to. Takže zdravím paní starostku. Návštěvníky jsme zpovídali, zdali je nabídka zboží vyhovující. Sehnala jsem, co jsem chtěla, to byly odlivky na slivovicu a nečekaně tady na výzdobu, jak to mám nazvat, takové sprouty udělané a to se dozdobí už podle vlastní fantazie, že? Chodíte často na bleší trhy? Ne, já jsem tady poprvní, mě to vždycky nějak ušlo, no. A spokojená s výběrem zboží? Spokojená, jo, mně se to líbí, je tady i dokonce pití nějaké a hodně lidí a hodně zboží. Chodíte často na bleší trhy k paní Maděřičové? No, snažím se pokaždé, aby mi něco neuniklo, no. Co jste si vybrala pěkného? Já mám ráda výšivky, takže jsem tady vyhrábla krásný starý ubrus a něco takového malého pro radost. Jinak je to o tom setkávání, já se sem dojdu potkat s lidma, co chci ráda vidět. Aničko, a tady teda je to všude takhle všecko za korunu? Ano, cokoliv z toho za korunu. No to je krásný. Takže nakupuj, vybírej, tak já se jdu podívat teda. Mohla bych se vás zeptat, jestli zháníte něco konkrétního? No, konkrétního chtěla jsem mamce něco k 55 nám, zajímavého, protože sbírá takovou starou kuchyni, ale nakonec to dopadlo, takže jsem si našla pro sebe něco na ozdobu, vlastně co použiju k Vánocům, takové talířky, do které jsem si říkala, že by se mě hodilo vánoční cukroví, takže určitě jsem našla. Na bleších trzích mohou své speciální výrobky nabízet i další prodejci, kteří chtějí přispět dobré věci. Jak jste se poznala s paní Maděřičovou? My už se známe s paní Maděřičovou dlouho. S ní spolupracujeme, vlastně manžel má vinařství, takže jí dodává nějaké vína i na tady ty její nadace a takhle. A já jsem jezdívám vždycky jako zákazník na tady ty blešáky, jezdím sem ráda, ale dneska jsem tady výjimečně jako prodejce. Co pěkného prodáváte? Já prodávám bylinky, bylinkové koupele a bylinkové čaje. Většinou si sama pěstuji a je to spíš taková ruční práce a můj koníček. Veškeré prostředky získané na bleších trzích putují na konto Jihomoravské komunitní nadace. Jak funguje Jihomoravská komunitní nadace a kam putují prostředky z bleších trhů? Tak Jihomoravská komunitní nadace, jak vyplývá názvu, je vlastně majetkový subjekt. Nás téměř všechny aktivity děláme pro to, aby jsme získávali peníze na podporu právě těch projektů. V minulosti takový nejúspěšnější byl podpora omalovánek Dáši Benešové. To je model, který my považujeme jako za jeden z nejlepších, který se nám jako podařil.
A v letošním roce jsme dali na kapli Ticha, která je na Hodonínsku, vysázené jako zeleň, které až vyrostou, tak si myslím, že tam bude pěkné posezení a rozjímání. Teď zrovna se připravuje podpora muzea v Krumvíři, a nebo v minulosti, co bylo v Břeclavě úspěšné, tak třeba seniorská akademie. Bleší trhy plní úkol nejen charitativní, ale také výchovný. V dnešní době je velmi jednoduché nepotřebné věci dát před dům nebo je odvézt na sběrný dvůr. Chceme však, aby se naše planeta Země stala smetištěm? Vraťme se do doby Nerudova fejetonu kam s ním a přemýšlejme. Od dalšího úklidu poskládám nepotřebné hrníčky, hračky, ozdobičky do krabice a přivezu paní Zlatě Maďeřičové do dvora na ulici pod kostelem 972 v Moravské Nové Vsi, kde je mohu nechat i před domem. Další bleší trhy se budou konat 4. února 2017 a tak věřím, že pro mě nepotřebné věci najdou své kupce. Budu se pak cítit stejně dobře jako Jan Neruda, když našel uplatnění pro svůj starý slamník u mlíkařčiny Kobily. Budu si zpívat Na té louce zelený a tančit sousedskou. A co uděláte vy?